Ona jde nahoru, 3, 2, 1, teď. Jak se ti to líbí vlastně? Co? Ta hra. Navrhuju, abyste tam pár věcí změnil. No několik mých kolegů už se tam poznalo. Můžu s tebou mluvit? Kateřino, ještě máme práci, za pár hodin budu doma. Dneska je poslední den castingu. Za 2 týdny jsme nenašli vhodnou herečku. Karolino, mluvte publiku. Až skončí tady ten divadelní sen, tak budeme taky muset asi z něčeho žít. Nechaj na mě vyplatit! Vždycky může být ještě hůř, ne?